Koukáte se na televizní pořady o vaření? Na Paul Reicha, Masterchefa, Babicu nebo na mého kamaráda Romana Vaňka? A napadlo vás, jak to vypadalo s českými kuchařskými televizními show v minulosti? Před rokem 1989? Nebo dokonce v 60. letech? Až tam totiž historie podobně koncipovaných pořadů u nás sahá. Prakticky prvním vážně míněným kuchařským pořadem se stala veleúspěšná relace Vaří šéf-kuchař, kterou Československá televize vysílala v letech 1963 až 1970. Nejednalo se vlastně o samostatný pořad v pravém slova smyslu. Šlo ve skutečnosti pouze o jednu z rubrik hlavních večerních zpráv, tedy televizních novin. Patřila k nim stejně jako sportovní zpravodajství v Brankách, Bodech, Vteřinách nebo předpověď počasí. Jednotlivé epizody trvaly zhruba 3 minuty a vzniklo jich několik stovek. Zejména z počátku ve Vaří šéf-kuchař figurovala prakticky celá tehdejší naše gastronomická elita v čele s legendárním šéf-kuchařem hotelu International v Praze Ladislavem Korečkem. Později však do něj pronikly různé celebrity a tak tam učila připravovat noky třeba taky zpěvačka Hana Hegerová. Pořad byl nesmírně populární a ke každému ročníku vycházel sešítek s předváděnými recepty. 2 tady dokonce mám. V roce 1970 vyšla ve velkém nákladu stejnojmenná kuchařka, která tvrdila, že obsahuje všechna jídla, která se v pořadu vyskytla. Nebyla to úplně pravda, ale to je teď jedno. Nás bude zajímat, že zde byly uveřejněny výsledky hlasování diváků o nejpopulárnější recept z pořadu za celou dobu jeho vysílání. No a my si toho vítěze vyzkoušíme, Lucie. Jde o recept s názvem Plzeňská roštěna. Nebojte se, není to žádná složitá specialita. Mírně naklepeme 4 roštěnky, nařízneme je na okrajích, osolíme, opepříme a opečeme do zlatova společně s cibulí na sádle. Pak podlijeme trochu vody, přidáme několik zrnek nového koření a dusíme do měka. Pak je vyjmeme, šťávu vyvaříme až na tuk, zaprášíme moukou, zasmažíme, zalijeme vodou a dobře provaříme. Na vedlejším kastrůlku necháme projít varem pivo. No proč asi, Lucie? Jsou to plzeňské roštěnky. A pak to pivo procedíme na roštěnky. Na další plotince pak podusíme na sádle trochu cibule a na tom pak opečeme párky. Těmi společně s cibulí roštěnky zdobíme. Co se vám, Lucie, zase nelíbí? Taková byla doba. Tehdy to prostě mělo super úspěch. A na závěr drobný dodatek, který vysvětlí, proč jsme vám nemohli pustit ukázky z pořadu, nebo proč se dnes neopakuje a nevysílá na ČT3. Z několika stovek epizod se jich dochovala jen hrstka. A všechny přeživší mají drobnou chybičku. Nedochoval se jejich zvuk. Naštěstí nám zůstaly aspoň ty kuchařky a vítězný recept ze zlatých 60. let.